Dobré, dobré. Dobrý den. Dobrý den. Socha Jana Nepomuckého a teď prosím vás ještě tohle. Já se teď vám dám hádat. Komu je zasvěcen tenhle kostel? Má 29. marca. 29. června. Petra, tak podívejte. Když chcete, to rývadla se to jmenuje. Odborně Fafrnochy, jo? Takže to je klenot a tohle to je helm. Tomu se říká helm. Klenot přikrývá dva fafrnochy a tohle je vlastní štít, který je povolený, takže to je hůvodní roh a tohle to je medvědí tlapa. Nedoslovnou tesknotou květu letmínového a posléze ty hrádku, kamaráde pasáčku. Po pádu hlavu věže bylo nejhůře na hradní nádvoří.